Vygrám. OK. Ale hra je fakt zábava, ty vole. To je tak dobrá hra. Proč to nikdo nehraje? Proč to vlastně nikdo nehraje? To je tak dobrá hra. Já říkám, nech si zahrát ten golf. Ten Duro Tanta Flame. Ten má je tak kvalitní hra, kámo, ty. Proč to nikdo nehraje doslova? Jak se píše do chatu? Jak se píše do chatu?